Tak tu práci nedělej, když se neumíš chovat. Hele, já vám něco řeknu. Když vy třeba potom resuscitujete pacienta na jednom pokoji a je to ještě v době třeba návštěv, kdy tam chodí návštěvy a vy nemůžete na té chodbě jako dělat drama, dělat scény, se tam resuscituje, protože prostě tu návštěv neumí vůbec zvládat takovéhle věci. Jo? Věřili byste tomu? Tak tomu věřte, protože většina návštěv jsou úplně hotový, jenom když vidějí někoho jako pomalu ležet nehybnýho, jo? No a vy tam prostě se snažíte profesionálně vlastně jako resuscitovat někoho na pokoji, aniž by to ty návštěvy vykolejilo a když tam potom ty návštěvy pořád chodí otravovat, když jako na ty sesterně vlastně nikdo není, je zamčená, protože všichni jsou na tom pokoji a resuscituje se, tak když vy doděláte tu činnost a resuscitace bohužel nedopadne ještě ke všemu pozitivně, takže to jako náladě nikomu vlastně jako nepřidá. Když uklidíte všechno, co máte, když všechno tohle, co máte ohledně resuscitace, doběhnete vyřízený na tu sesternu třeba po 30 minutách, tak ty návštěvy tam do vás začnou vlastně jako ještě na vás tam řvát, že jako tady nikdo není, zdravotnictví prostě, blá, blá, blá a vy jim ale nemůžete říct, hele, děláte si jako srandu, my jsme teď třeba resuscitovali, kdyby vás to zajímalo. No, protože prostě oni za to nemůžou, že my tam resuscitujeme pacienta. To je jako masakr, no, a pak kolikrát ty situace jsou takový stylem, že sestra potom už úplně jako potom všem, nebo jakýkoliv zdravotník, když takhle na vás začne ta návštěva řvát, protože ona neví, co vy jste tam dělali a vy jim jenom trošku odseknete stylem, hele, nezlobte se, já teď prostě nemám čas, jo. No, tak už jste za ty špatný lidi, ale oni nevědí, co vy tam děláte. Samozřejmě nepopírám, kolikrát já sama jako pacient jsem zažila hodně personálu, který se neuměl chovat tak, jak jsem měl, takže